My sme Slovan a my sme tu doma. Tak já jsem si hlavně připadal jak v Bratislavě, takže ty fanoušci byli úžasní a celý ten zápas, že nám takhle vyšel, takže to bylo skvělý. Perfektné, Slovan dneska zabil opět, to znamená, že Štajnoch, Višňovský, oni jdou svoju ligu, to je prvá liga, to je najvyššia liga na světě. Jednoznačně, my jsme byli doma a bylo to cítit a můžem povedať, že mají velmi kvalitní tým, ale oni nemají fanoušikov, prostě nemají minulost, nemají také zázemí hokejové, vlastně vytvorili si prvý rok tým a bohužel těch fanoušikov nemají a Slovan má obrovskou tradici a dneska to ukázali aj tu, takže my jsme boli doma, dá se povedať. Žijem tu asi 10 rokov, ale Slován je moje srdcovka, už do 14 fanin Slovanu. Počuli jsme to aj v kabíně, tu atmosféru a je to vždy lepšie, keď sa hrá pred takouto kulisou, ako keby malo byť poloprázdno. Atmosféra fantastická, škoda, že takovouhle výbornou nemáme každý zápas. Já myslím, že můžem Slovanu jenom závidět. Pár hráčů to třeba nezažilo hrát jako za slovenský tým proti českýmu, tak to zažili dneska a diváci jim ukázali, že vlastně jsme byli doma, takže to bylo fakt jednodušší.